Zpracujeme připomínky a dáme dohromady konečnou verzi programu pro danou. Samozřejmě každý, včetně vás, může zasílat připomínky k návrhu zelené knihy, která vám tady... Jen tak, jak už zaznělo, hlavním tématem dnešní konference je představení dalšího programového materiálu sociální demokracie, tedy jakési představy, co bychom chtěli dělat, pokud bychom na to měli sílu ve věci financování a regulace financování politických stran. Dnešní situace je ve společnosti je poměrně vypjatá. Velkým tématem je transparentnost politiky a korupčnost prostředí. Lidé do značné míry ztrácejí důvěru nejenom v jednotlivé politické strany, ale v systém jako takový. A pokud chceme tomuto trendu předejít a ochránit demokratické uspořádání naší společnosti, tak je potřeba přistoupit k naprosto zásadním krokům, k zásadním změnám v systému financování politických stran. Něco k principům našeho návrhu, který dnes představujeme a zahajujeme o něm veřejnou debatu. K základnímu principu patří maximální transparentnost ve financování politických stran. Sem bych zařadil zejména povinnost politických stran pro účely kampaní zřizovat speciální transparentní účty, přes které by musely jít veškeré finance vydané na jednotlivé volební kampaně. K povinnosti transparentního chování patří i povinnost zveřejňovat jak výroční zprávy, které politické strany předkládají už dnes, tak nově navrhované zprávy o jednotlivých kampaních. Jednak je předkládat kontrolnímu výboru sněmovny, ale také jejich zveřejňování na internetu, tak aby každý občan České republiky měl možnost do těchto zpráv nahlídnout a osobně se přesvědčit, nakolik transparentně se politické strany chovají a na co vlastně ve volebních kampaních finance vynakládají. Součástí těchto zpráv by měl být i výpis z toho zmíněného speciálního účtu, tak aby ta kontrola šla až po jednotlivé položky, které na kampaň byly vynaloženy. Dalším principem je zavedení výdajových limitů. Cílem výdajových limitů je jednak omezit plýtvání a megalomanství v kampaních, ale zároveň také to má i do jisté míry protikorupční povahu, protože zavedením stropů na kampaně se omezí snaha politických stran soutěžit především v té oblasti peněz, to znamená snaha za každou cenu shromáždit co největší prostředky od soukromých subjektů, kde samozřejmě může být vždy pochybnost, jaká je motivace těch, kteří takové prostředky poskytují. Dalším z principů je financování politických stran z veřejných rozpočtů. To považujeme za naprosto zásadní princip, opět například z důvodu protikorupčnosti, a je to také obrana proti prorůstání politiky a ekonomických kruhů. A zároveň samozřejmě to může omezit do jisté míry fenomén, na který jsme v poslední době narazili, to znamená fenomén vzniku podnikatelských anebo marketingově zakládaných politických stran, které ve skutečnosti nemají demokratickou strukturu. Výše tohoto financování by měla být závislá na úspěchu politických stran ve volbách, to znamená odvozená od zisku hlasů ve volbách, to znamená čím více lidí podpoří nějakou stranu, tím by měla získat vyšší finanční podporu. Považujeme to za jediný spravedlivý princip. Otázka je samozřejmě konkrétního nastavení. To, co bychom chtěli dále regulovat, je to vlastně další a také velmi zásadní princip, tak to je skutečnost, že každý občan
by měl mít stejnou možnost ovlivnit politické rozhodování, ovlivnit veřejný prostor a nejenom ve formě stejné váhy hlasů, to znamená každý jeden hlas, ale i v té části, která se týká financování politických stran, každý by měl mít stejnou možnost i finančně přispívat. Ono to samozřejmě nelze dovést naprosto do dokonalosti, ale vyjádřením tohoto principu je zákaz právnických osob dávat dary politickým stranám a zároveň zavedení stropu pro příspěvky jednotlivých občanů. Tím se právě dosáhne toho, že ten, kdo má lepší sociální postavení, je na tom finančně lépe, tak nemůže neomezeně dávat prostředky a nemůže více než ostatní ovlivňovat politický prostor než ostatní občané. A poslední věc, kterou bych zmínil, tak jsou politické nadace. Je to model, kterým jsme se inspirovali především v sousedním Německu. To znamená, že část těch veřejných zdrojů, které strany získávají, tak by povinně musely být vloženy do politických nadací. A cílem politických nadací je dlouhodobě zkvalitňovat veřejný prostor, odborné zázemí politiky a politickou soutěž a celkově tedy veřejný prostor kultivovat. Je to strategická záležitost, je potřeba zmínit, že občas v té politické soutěži nejsou rovnocenné možnosti jednotlivých politických stran. Je to dané teda tím klasickým střídáním u moci. Vládní strany mají samozřejmě neskonale větší expertní zázemí, protože můžou využívat jednotlivé rezorty, jednotlivá ministerstva. Toto opatření zavedení politických nadací by posílilo expertní sílu opozice, která by mohla kvalitněji oponovat vládním návrhům a zároveň se lépe připravovat na potenciální převzetí vlády a politické odpovědnosti. Jak jsem říkal na začátku, ten náš materiál je předložen k veřejné diskuzi. Dnes tedy pořádáme první veřejnou debatu. Každý náš člen, ale i každý občan České republiky se může k našemu návrhu vyjádřit, může zaslat své připomínky a tyto připomínky může zaslat na e-mailovou adresu, kterou zde máme zveřejněnou, program podle vás, @socdem.cz. Ještě bych zmínil to, že vlastně už jsme podnikli konkrétní kroky a předložili jsme návrh zákona v Senátu, který se řídí vlastně většinou těch zde zmiňovaných principů. Už prošel prvním čtením v Senátu, v druhém finálním čtení by měl být projednáván na nejbližší schůzi Senátu. Předložili ho naši senátoři společně se senátory některých dalších politických klubů, které jsou v Senátu, takže očekávám, že by měl mít silnou podporu a v případě schválení bude v zápětí postoupen k projednávání do Poslanecké sněmovny. Obdobné principy se snažíme prosazovat i u přímé volby prezidenta a v této věci bych předal slovo Jeronýmovi Tejcovi, který za nás Poslanecké sněmovně v této věci vyjednává. Děkuji za slovo, ještě jednou dobrý den. Konkrétně k přímé volbě prezidenta. Vy jste asi zaznamenali a veřejnost také, že jsme před několika měsíci přišli jako sociální demokraté s tím, že bychom chtěli zavést limity na kampaň nejenom do Poslanecké sněmovny, ale také pro kampaň prezidentskou. Tehdy jsme se setkali s lehkými, někdy ironizujícími úsměvy na straně představitelů vládní koalice, někdy s postoji velmi odmítavými. Já jsem velmi rád, že se po těch posledních jednáních, které vedeme s představiteli vládní koalice, našla předběžná shoda na tom, že by limity pro tu prezidentskou kampaň byly zavedeny. Po těch posledních jednáních já jsem velkým optimistou, protože už nesměřujeme tu debatu, zda ano či ne, ale jakým způsobem skutečně zakotvit limity přímé volby prezidenta tak, aby byly funkční. I když si všichni uvědomujeme a je potřeba to mít stále na paměti, že systém, který vytvoříme, bude svým způsobem zkušební a rozhodně po té první prezidentské kampani budeme muset ten systém upravit tak, abychom všechny díry, které se tam objeví, mohli zalátat. Protože v tuto chvíli budeme vycházet z
budeme vycházet při přípravě toho zákona ze situace, kdy podobná regulace tady nikdy neplatila a my se budeme muset pokusit nastavit ta pravidla co nejlépe, ale samozřejmě je možné, že k těm změnám a úpravám toho systému bude muset i po této volbě dojít, což by bylo ve prospěch těch úprav dalších, které se budou věnovat daleko širšímu okruhu, složitějšímu okruhu, například voleb krajských či voleb poslaneckých. My dnes vedeme debatu o tom, jakým způsobem by ten limit měl být zakotven. Ta nejpravděpodobnější varianta, která zde je, je, že by ode dne podání kandidatury toho konkrétního kandidáta musel být vytvořen volební výbor, který by ten kandidát vytvořil a který by odpovídal za průběh kampaně. A ta částka, která se od dne podání kandidatury objeví na účtu toho kandidáta, bude limitována. Každý dárce bude muset být zveřejněn online, to znamená, veřejnost bude mít ještě před volbou jasné informace o tom, kdo sponzoroval toho kterého kandidáta a všechny údaje musí být placeny z toho konkrétního účtu a zároveň musí být všechny tyto údaje zveřejněny do 60 dnů po volbách, tedy tak, aby mohla proběhnout kontrola těch konkrétních výdajů a samozřejmě musí být ty výdaje podrobné. Nemůže být například kandidát, nemůže uvést pouze to, že zaplatil některé mediální agentuře, ale neuvést, za co konkrétně ta částka byla utracena. Samozřejmě se hovořilo mnohdy o sankcích, které by mohly následovat. Jednou z těch možných sankcí je postupovat tak, jak se postupuje například při zneužití dotací nebo nesprávném použití dotací z hlediska obcí. Tady by kandidátovi, který nesprávně užije nebo získá nad rámec toho limitu prostředky, případně nepřizná, hrozila sankce ve výši 1,5 nebo dvojnásobku té částky, která byla nesprávně využitá, tu by musel odvést do státního rozpočtu. A samozřejmě vedeme debatu i o tom, kdo by měl případně posuzovat ony prohřešky. Zatím si myslím, že směřujeme spíše k tomu, že by tím orgánem měl být nezávislý soud, který by mohl posuzovat konkrétní stížnosti, protože pokud necháme tu kontrolu na jednotlivých politických stranách, tak samozřejmě může stále existovat podezření, že dochází ke krytí některých nešvarů a to bychom skutečně, pokud už se dohodneme na tomto systému, neradi. Stejně tak se bavíme o tom, že by prezidentská kampaň neměla být anonymní a každý, kdo bude provádět kampaň, ať už ve prospěch nebo v neprospěch některého z kandidátů, tak by měl označit ten nosič a měl by se přiznat k tomu, že platí tuto kampaň, což by určitě vedlo k vytvoření lepší politické kultury, než na jakou jsme byli zvyklí v minulosti. Tolik tedy na úvod té debaty, kterou vedeme s našimi kolegy v Poslanecké sněmovně. Já bych chtěl na závěr ocenit i tu změnu postojů směrem k možnosti zavedení limitů právě u představitelů vládních stran, kteří na začátku odmítali. Myslím, že pokud to skutečně dokážeme, tak to bude dobrý počin pro politickou kulturu v České republice, ale také proto, aby zde prezident, který nastoupí, ať už to bude kdokoliv, nebyl zpochybněn právě na základě toho, že například jeho kampaň stála 300 nebo 400 milionů korun a nebude se vědět, kdo za ní stojí, kdo ji platil a bude zpochybněna legitimita tohoto prezidenta už na začátku a to si myslím, že je důvod k tomu, abychom velmi urychleně zapracovali tyto změny, o kterých se bavíme, do konkrétního návrhu zákona. Děkuji, poprosím.